Slyšíme se, mám se ptát? Dobře. Můžeme to začít teda otázkama, když teda jsme i kvůli tomu volali, tak se ptej. Proč každý, kdo nesouhlasí s tvým názorem, je dítě? Proč si myslíš, že jenom tvůj názor je správný? Já Proč tak neřík... No, snášíš... dobře, do... teď je proč, tvůj proč čas. snášíš desetiletý děti, který hrajou Minecraft a proč se do nich furt nevážíš, když tebe proslavil český Minecraft song? Mě proslavil Facebook song, ale to nevadí, to bych musel zase všem říkat, co mají Facebook, že jsou taky škaredí, což jsem říkal. No teda, aby jsme to teda vzali všechny ty otázky, na které se stala, takže proč, ta první otázka byla proč vlastně nechci přijímat cizí názory, bylo to tak položeno, nebo... No, proč každýho označuješ jako dítě, kdo nesouhlasí s tvým názorem? Protože často to poznám podle toho způsobu, jak to píše, to znamená gramatické chyby, vulgární nadávky, a když mrknu na jejich kanál, tak se tam trošku jako i vyplní ta moje předpověď. No, ale není to tak vždycky. Je možný, že někdy někoho označím jako dítě, protože se chová, ale věkem dítětem už není, což je smutnější. Ernest, ti připadal, že jsi choval jako dítě? Choval se jako dítě, nevím, jestli jsi četla úplně ten první komentář, který mi psal, tak ten si myslím, že jako na poměry dospělého člověka byl vulgární. Dobře, můžu ti říct, že Ernest je dospělej. Dobře, je dospělej, ale v té chvíli, kdy jsem četl ten jeho komentář, to bylo ještě mimo ten poslední příběh, to bylo pod jiným videem, tak si opravdu jako nebral servítky a ten způsob toho vyjadřování 12, 11 let, hele. Proč prohlašuješ, ať píšem svoje názory, když je pak vyvracíš nebo je zavrhuješ? Já píšu, abyste psali názory, ale pouze za to předpokladu, že jim věříte a tím, že jim věříte, jste k ním došli pomocí nějakých faktů. Jo? To je třeba, jako bychom se hádali v komentáři, jakou barvu má sníh, a já budu tvrdit, že bílou, a přijde druhá strana a bude tvrdit, že žlutou. Jo? A pokud bude vědět, jak mi prostě fakticky říct, hele, ten sníh je opravdu žlutej, tak já řeknu, jo, super, je žlutej, souhlasím s tebou, omlouvám se, neměl jsem pravdu, ale většinou ty názory, které jsou proti mně, a když se i slušně zeptám, proč, tak buď na to ty lidi neodpoví, anebo když odpoví, tak je to jako nedostatečně vysvětlený a já prostě s tím jeho názorem nemůžu souhlasit. Sama možná víš, že když dělám nějaký video, nějaký jako to zamýšlecí, takže tam doplňuji i ten způsob, jak jsem k tomu došel, proč si to myslím. Že určitě neudělám video, nebo možná, jestli si na nějaký vzpomeneš, že jsem udělal video, kde jsem jenom řekl, tohle to je špatný, to je škaredý, s tím já nesouhlasím, ale neřekl jsem proč, důvod a proč si to vlastně myslím. Dobře, ještě mám pár otázek. Proč říkáš lidem, že je nahoře křížek? Víš, že se ti může stát, že ho budou používat ty, kteří se nad tím zamýšlí, a pak ti zbyde už jenom to tvoje stárečko. Já vím, ale když mi prostě ti lidé píšou, mně se to video nelíbí, fakt je to hnusný, seš trapák, jo, teď nebudu teda používat nějaký takový ty vulgárnější, které se nám objevují častěji, tak jim prostě ze slušnosti řeknu, aby fakt na ten křížek klikli a šli pryč, protože mně se zdá nelogický sledovat, komentovat a ztrácet čas u něčeho, co ty lidi vlastně nebaví, co je nezajímá. Jo, když prostě moje tvorba je nezajímá, moje videa je nebaví, nechtějí se na ně dívat, tak je nemusí ani komentovat, protože u toho ztratí vlastně svůj čas, můžou si najít buď jinýho youtubera, u kterého se budou bavit, u kterého budou ho třeba chválit, nebo něco jiného to dá, ta jeho tvorba, anebo můžou jít dělat úplně něco jiného mimo YouTube, ale tohle se mi zdá jako ztráta času jak pro mě, tak hlavně pro ně, když budou u dalších videí pořád komentovat, je to špatný, seš trapák, smaž to a podobně. No dobře, ale ty jsi psal teď u posledního videa, že prostě někdo ti tam psal, že je to píčovina, a ty jsi napsal dobře, díky za názor. Proč jsi to napsal, když teď tvrdíš úplně něco jiného?
No, napsal, to je zase úplně jiná otázka. Ty se ptala na něco jiného, ne na tyhle vulgární. No, to je zase tak, že když mi někdo napíše, že je to ta pí, já to nemůžu říct, já bych to musel vypípávat. No, tak zkrátka, když mi tohle někdo napíše, tak mě jako autorovi to vůbec nic nedá. Já čekám, že mi napíše, hele, je to špatný, mně se to nelíbí, nelíbila se mi třeba ta pointa, nelíbilo se mi, že standard tuhle hudbu, nelíbil se mi střih, super, to beru, protože já se z toho jako autor můžu poučit a příště to můžu udělat líp, ale když mi tam napíše, že je to pí, tak co já si z toho jako autor vezmu? Já si z toho jenom jako autor vezmu, že ten člověk nadává a že se mu to prostě nelíbí, ale neřekne tu část, která se mu nelíbí. Nebo pokud se mu to nelíbí vůbec, tak ať napíše slušně, mně se to nelíbí. To já taky vezmu. Ale když tam prostě začne být vulgární a čeká jako po mně, že řeknu, jo, máš pravdu, je to pí, já to hnedka smažu kanál a půjdu dělat to, co děláš ty, to znamená, půjdu ostatním lidem, kteří se o něco snaží, psát pod jejich videa, že točijou pí a že tohle video je sra a podobný. Halo? Jestli je to vždycky dlouhý ty monology, tak já to trošku zkrátím, ale. Ne, dobrý, já tě pořád poslouchám. Aby tě to nenudilo. Ne, dobře, ale ty říkáš, že chceš, aby byl svět lepší, ale jak ty ho chceš změnit? Tím, že sedíš u počítače a točíš videa o tom, jak je svět špatný, pak ti to všichni fanoušci odkejvou, ale stejně se nic nezmění. Co si tím prostě dokazuješ? Svět změnit jako celkově nejde, ale jde změnit aspoň pár jednotlivců, kteří se na ten svět budou dívat jinak. A i když hodně lidí mi třeba občas napíše, hele, nejfejku, tohle fakt nemá cenu, to stejně jako nikomu nepomůže, stejně se nikdo nad tím nezamyslí. Ale i kdyby se nad tím zamyslel jeden jediný člověk a ten jeden jediný člověk si to vzal k srdci a pak třeba někde v pozdějším životě to aplikoval, tak to bude pro mě výhra. Ještě teda k tomu, kdyby ten člověk byl někdo, kdo ten svět dokáže taky zlepšit nějakým svým způsobem. Může objevit nějaký lék, může něco vynalézt, co může usnadnit lidem život. A na to stačí jenom ten jeden člověk. Každý čeká, že ty videa, které dělám, že změní úplně všechny 7 miliard lidí a pak se všichni obejmeme a budeme šťastní. To se nikdy nestane, ale změní to, nebo alespoň to donutí se nad sebou zamyslet, alespoň pár jednotlivců a i za těch pár jednotlivců jsem rád. Třeba budeš jedna z nich, ale po dnešním hovoru. Mám pocit, že ty myslíš spíš to svý stádečko. Stárečko, ty pořád tak ráda používáš stárečko a ovečky. A jak bys je charakterizoval teda to moje stárečko? Protože jsou jako ovce, jdou za tím, kdo je prostě vede, ale mně nepřijde, že by se nějak extra vedl. Víš co, napíšeš špatný komentář, oni ho okamžitě zhejtujou. Prostě jsou jako ovce. Špatný komentář, ale to je komentář typu to pí. A že je to sra, tak to myslím, že u každého youtubera, ať už většího nebo menšího, tak ty jeho fanoušci, který ho sledují, tak se jim to prostě nelíbí. Možná i z toho důvodu, že ten člověk nedokáže napsat slušně, hele, mně se to nelíbí to video a hnedka používá jako vulgarit. Opravdu nepamatuju si, že by někdo napsal jakoby slušný komentář, tak jako mně se to nelíbí a řekl, tohle bys měl zlepšit, tohle bys měl zlepšit a že by mu někdo začal nadávat. Tady tyhle reakce a to označení, že ten komentář dostal příliš palců dolů a nahlášen jako spam a podobně, tak to se fakt děje jenom u těch vulgárních lidí, kteří si chcou něco dokazovat a kteří ani nemají snahu tomu autorovi nějak pomoct tím jeho názorem. No, víš co, já ti taky píšu negativní komentáře a všechny jsou zhejtované. Všechny ne, hele, včera jsem se díval. A u jednoho ti nikdo nic na to neřekl a nereagoval na to, U jednoho z 50. hele. Tak ale nemůže říct všechny, jo? Může říct třeba 90%, ale nemůže říct úplně všechny. No, dobře. Já tady mám pro tebe ještě takový malý překvapení. Ano, jsem napjat. Čau nejfejku, tady Ernest. Já jsem tušil, že se sem dostavíš. A já nevím, jestli to seš ty, ale.
To asi nikdy nezjistíš. Já taky nevím, jestli ty jsi nejfake. Tak podle hlasu, ale bys to mohl znát, ale. A vy jste jakoby vedle sebe, a nebo jste propojení? Vedle sebe, jak jsem psal, já Skype nemám. Super, hele, tím se to vysvětlilo, takže včera nelhal a když mi tam teda řekl, že Skype nemáš, tak to nebyla jenom výmluva. Nebyla to výmluva. OK. Tak jo, tak jestli máš něco na srdci, nebo jestli chceš něco doplnit od... Jak ti mám vůbec říkat, Lily, nebo máš nějaké jméno křestní? Já jsem Lilian. Dobře. Tak jo. Tak se můžeš, Erneste, ptát, jestli máš nějaké doplňkové otázky nebo nějaké svoje. A pojď do mě. Já bych se tě chtěl zeptat nejfejku u mého prvního komentáře, jak jsi říkal. Možná to přijde zajímavé, ale já jsem nikterak neobhajoval hru Minecraft jako takovou. Obhajoval jsem ty, které jsi popsal, a to cituji, že byli ožralí. Tím myslím vývojáře Mojang. Ano. Už je tam otazník, už teda konec otázky? Chci se teda zeptat, co ti na tom připadalo takové, řekněme, dětinské? Z toho důvodu, že každému tak nějak asi dojde, že to video bylo myšleno jako sranda, že to nebylo myšleno jako něco vážného, jak na mě teda působil ten tvůj komentář, že to bereš jako strašně moc vážně. A ten byl ale další komentář, to já si pamatuju, že to bylo tak pět řádků, že si možná vyčerpal všechny znaky. To by bylo možná dobrý si ten komentář najít, aby jsme si to úplně celý jako prošli, co jsi tam všechno napsal, protože jenom ožralí vývojáři, to bylo to nejmenší ale z toho. Mně spíš přijde, že každý máme naprosto jiný typ humoru. A to je dobře, ale kdybychom měli všichni stejný typ humoru, tak nám stačí Genzer s Suchánkem, nebo prostě tamhle někdo jiný a všichni ostatní komici mají jako útrum, hele. To je strašně moc druhů humoru, jo. Někdo má rád dvojsmysly, někdo má rád prostě sprostej humor, někdo má rád humor, který dělám já, někdo, který děláš ty. Nevybereš si, proto máš svobodnou volbu si vybrat, koho budeš sledovat a u koho se budeš smát. Dobře teda nejfejku, ale napsal jsi mi, že nahoře je křížek. To přesně vysvětluje to, co jsem teďka řekl. Pokud se ti můj humor nelíbí, celkově moje videa, dáš křížek, najdeš si někoho jiného, jehož humor se ti bude líbit a videa, a ty budeš se zaujetím sledovat, protože když budeš pokračovat tom, že budeš sledovat dál moje videa s tím, že vždycky se tam objeví nějaké negativum nebo prostě nějaké pošťouchnutí, nemusí to vždycky být úplně nejtvrdší, ale třeba pochvalu nebo něco takového jsem třeba od tebe nečetl nebo nepamatuju si. A tím pádem si myslím, že tě to asi nebaví, že nemá smysl jako ztrácet těch pár minut, desítek minut denně u mých videí. A lépe teda buď si najít nějakého jiného autora, který tě bude bavit, a nebo ještě lépe dělat úplně nějakou jinou činnost, která nebude souviset s YouTube a jít třeba plíst čepice, tak jak to dělám já. Nejtejku dobře. Ale tedy já si nepamatuju, možná jsem sklerotik, ale nepamatuju si, že bych kdykoliv řekl nebo napsal, že mě tvá videa nebaví. To ne, ale to z toho vyplyne, hele. Já to jako mě to tam nikdo nenapíše, jo, že tvoje videa mě nebaví. Tam je to prostě skryto pod pěti řádky, už to není jako dřív, tenhle je lepší a tohle mě nerozesmálo a nevím, asi ti zruším odběr, tak prostě z toho tak nějak jako vyplyne, už mě to nebaví, už bych tě nechtěl sledovat, ale on to nakonec neudělá, protože ještě vím, že pak několik týdnů potom pořád sleduje a komentuje a pořád si stěžuje a nedokáže na ten křížek nahoře kliknout a jít prostě pryč a věnovat se tomu, co toho člověka baví. Já jsem třeba za těch několik let, co jsem na YouTube zrušil strašně moc odběrů lidem, které jsem předtím sledoval docela pravidelně. A nikomu jsem třeba nikdy ani ten komentář nenapsal. A prostě jsem odešel, přestal ho sledovat, on o tom neví, já o tom nevím, já teda o tom vím, jsem zrušil odběr, ale on se s tím nemusí stresovat, prostě já jsem odešel, přišli jiní, kteří ho budou sledovat a to je takové jako koloběh, který se bude pořád střídat jak u mě, tak u jakýhokoliv youtubera.
A na tobě je, jestli ten odběr zruší, že si přestaneš sledovat ty videa a jestli si půjdeš svojí cestou, já ti poštěstí jako šlapat nebudu.